Na veřejném zasedání 1. listopadu nejdříve pan starosta přivítal všechny zastupitele, pracovníky městského úřadu, hosty a občany a poté zahájil plnění organizačních záležitostí. Městští zastupitelé minutou ticha uctili památku zemřelého člena zastupitelstva pana Drtka. Jak jsme již předesílali v minulém zpravodajství, zastupitelé jednali o možnosti bezúplatného převodu domov důchodců v Šestudy v majetku města Kralup. Rozhodnutí o převodu brzdily obavy z toho, jak bude zařízení financováno, nezatížili příliš městský rozpočet. Zdravotní rada pan Goldberger ubezpečil zastupitelstvo, že objekt domova důchodců ve Všestudech je v dobrém stavu až na nutnou opravu části střechy, kterou se bude okresní úřad snažit provést ještě do doby převodu městu. Podle slov paní Šindelářové, ředitelky domova důchodců, bude zařízení vyžadovat neustále určité finanční prostředky na údržbu a obnovu inventáře. Ty nejnákladnější rekonstrukce zde však už byly provedeny v minulých letech. Rekonstrukce kuchyně, sociální zařízení, výstavba kotelny, výtahu, podkroví a podobně. Ke zastupitelstvo nakonec souhlasilo s tím, aby město Kralupy nad Vltavou převzalo bezúplatně majetek domov důchodců v Šestudy jako jediný vlastník s podmínkou poskytnutí státní dotace ve výši přibližně 3 milióny 625 tisíc korun do doby přijetí a schválení právního předpisu o způsobech financování ústavů sociální péče. Při řešení finančních záležitostí města zastupitelstvo vybíralo nejlepší způsob propagace. Souhlasilo s tím, že v roce 2001 bude proveden dotisk brožury Kralupsko v nákladu 2000 kusů, bupesní průvodce v nákladu 5000 kusů a město se zapojí do projektu České televize Místa na řekách. Dále zastupitelstvo města schválilo poskytnutí finanční výpomoci za nepředpokládané vícepráce, které vznikly při realizaci kanalizace družstva v Luhu ve výši 20 521 korun z rezervy města. Vzhledem ke změnám v legislativě je nutné upravit i vyhlášky města, neboť některé z nich již nemají právní podklad. Z tohoto důvodu zastupitelstvo města ruší obecně závaznou vyhlášku číslo 5/92 přestupky proti veřejnému pořádku, vyhlášku 3/92 o stanovení výše poplatku pro malé zdroje znečištění ovzduší. Ruší se také vyhláška 6/94 o chovu zvířat na území města s tím, že bylo uloženo městskému úřadu vypracovat vyhlášku novou. Velmi dlouho se projednávala vyhláška o odpadech. Dosavadní stav, kdy si občané kupují známky na svoz odpadu, někteří zneužívají a vhazují svůj odpad do velkých kontejnerů u panelových domů. Zavedení paušálních poplatků za svoz odpadu za každého obyvatele by snad zamezilo tvorbě černých skládek a kontejnerům, avšak přestalo by motivovat občany ke třídění odpadu, které je tak důležité pro ochranu přírody i hospodářství. Ani odborníci se však nemohou dohodnout, který způsob je lepší. V první části věnované připomínkám a dotazům občanů se ptal pan Felix, jak bude občan informován o vyřízení své připomínky nebo dotazu na veřejném zasedání. Odpověděl mu pan Kasekrt. Jednotlivé odbory městského úřadu dotazy a připomínky projednávají a vyřizují a v následujícím veřejném zasedání je jejich řešení čteno v části plnění minulého zasedání. Pan Sitař upozornil na nákladní automobily zásob líny, které blokují vjezd do garáží pod obchodním domem Maj a omezují průjezd Jodlovou ulicí. Inženýrka Trávničková objasnila dopravní značení u mlýnů. Ve vratech může stát pouze jeden automobil, ostatní jsou zde protiprávně. Pak sdělil, že několika řidičům nákladních automobilů zde již byly uděleny pokuty za porušení dopravních předpisů. Pan Kasekrt informoval přítomné, že neúnosná situace u mlýnů bude projednána za 14 dnů se zástupci podniku. Do té doby se budou řidiči a zaměstnanci mlýnů domlouvat vysílačkami nebo mobilními telefony. Při řešení majetkoprávních záležitostí zastupitelstvo města vzalo na vědomí nabídku na prodej domu číslo 11 na Hrádku a rozhodne až po vystěhování nájemníků. Městské zastupitelstvo souhlasí se směnou pozemku v Mnicích v souvislosti s rekonstrukcí ulice Horní. S odprodejem pozemku v Mikovicích za smluvní cenu jedná se o rokli u zahrádky.
s odprodejem pozemků pod garážemi v Zátiší, s odprodejem pozemků v Lobečku za účelem rozšíření a s odprodejem dalšího pozemku v Lobečku za účelem zřízení odstavného parkoviště pro střední a velká nákladní vozidla, včetně zajištění sociálního zázemí a stravování pro parkující řidiče. Podmínkou je vybudování chodníku podél komunikace na vlastní náklady. V závěru veřejného zasedání byl dán opět prostor občanům pro jejich dotazy a připomínky. Pan Komárek požadoval, aby jednosměrná ulice Rajzova byla oboustranně průjezdná. Dotazoval se, kdo rozhoduje o prioritě oprav. Ulice Rajzova byla podle jeho názoru dostatečně rovná a její oprava nebyla nutná. Dále, proč se provádí oprava penetrací, která firma provádí opravy komunikací a kdo provádí dozor na stavbách. Odpověděla mu inženýrka Trávničková a pan Kasalický. Já si myslím osobně, když po nich jezdím, že je to podstatně lepší, než když jsem jezdil po těch rozbitých vozovkách, protože se vyspravily veškeré díry. Tímhletím uložením vlastně toho koberce litýho se zamezilo vlastně zatejkání do vozovky do těch miniaturních praskání po zimě a tak dále. Takže já jsem přesvědčený o tom a určitě i většina občanů, že je to lepší, aspoň takhle opravit, než to nechat, jak to vypadalo předtím. Paní doktorka Pencová upozornila na skutečnost, že při opravě Masarykovy ulice byly poškozeny spojovací chodníky vedoucí a ptala se, kdo ručí za případné úrazy občanů. Inženýrka Trávničková odpověděla, že chodníky byly porušeny při opravách vodovodních přípojek. Občané byli upozorněni letákem, aby po dobu oprav používali zadní vchod. Pan Hejduk se dotazoval, kdy budou chodníky v ulici Masarykově opraveny a napojeny. Inženýrka Trávničková odpověděla, že podle smlouvy s dodavatelskou firmou do konce listopadu 2000. Inženýr Materna upozornil, že na křižovatce ulic Henningsdorfská s Tiší je zmatečné dopravní značení. Inženýrka Trávničková odpověděla, že projekt na dopravní značení vypracoval docent Slabý a dopravní inspektorát Mělník toto schválil. Yeah.